Tem um chão pra ti. Mai bună. Thank you.
Já bych to viděl. Dobrý.
tam mě padlo, tam mě chalo stela, ty vole. No, bylo to pěkný, ale bylo to bylo. Hej, vole, píle! Babíne, kurva, jsi na vátně, jako vystřel! Jaj! Zase taková chyba, ty vole. Pojďte, hrajem. Pojďte, hoši, ale pojďte. Nevadí. Pojďte, nevadí, pojď. Kde jste? Jeden. Hoši, pojďte hrát, nevadí, nic se neděje. Juka. Sám, Pavli, nevadí. Váma nebude. Hrať! Tam! Hrať! Hrať! Hrať!
Dostaneme 10 nebo něco dáma, protože tak dáma stát se všichni. Vajně. Dostaneme stejně. Tak přijď dopředu!
Ano. Samibor, to je na hru. Hej, jak to zase budou přes tebe, jo? Pojďme, co, pojď. Pál. Vidíte, že má záda takový balón na Já se posunu tam, kam se. Bojo, koukej.
Součástí hřiště. Vy jde na beka, ty pojď do útoku! Čo, vy máme balón, kde nepřehodíte. Bude házet a útočně házet Grivy, ty vole. Nikola sa jeho na hrádky na 2 metry. Koľko je chemíša odrávený?
Míšo, pojď rád, pojď Míšo, nevadí, pojď! Jardo, dohraj to, Jardo! Dobře. Já jo, dobře, díky. Pojď, tam, jo, pojď to zlepšit. Pojďte, jdeme na kola! Pojď,
nevadí, pojď! Teďko, nějaký. Tak to ne, já jsem dělal ty vždycky, ale s tím Ne, ne, ne! On to dává zpátky, to nemůže být ostatní, on to dává po sebe. Luky, to je ono, Luky, nejsi zlakomej, to je ono! Kdyby se hodil, tak to dám a to tam bude. Jo, pojďte si zahrát! Ještě to, pojďte, ať běhají oni, pojďte si a balon do nohy, nehojte se s nima! Ani na malý bys nekopal. Napřímo. Pojďte do line, pojďte!
pojďte lepší. První balón, ty vole. Já vím, ale já tě nebudu hodit. A mě bys byl tady. Ty můžu ustrať! Dej balón! Hoši, ale záloha jdete a fandíte! Já vím. Na jiný nebudu. Můžeš to vyznáš. Hey!
Ještě natáčíš? Jo. Musím ještě odejdou, víš?